Ahoj, já vás zdravím, já jsem Deimos a vítám vás u čtvrté epizody ze série Portál 1. A dneska tady máme místnost, a je není číslo, ale 16. myslím, že to měla být. Vzhledem k povinné plánované oběžení odpovídající místnost pro to, no, současné době k dispozici. Jo, 16. Jak není k dispozici? Kurzem ostré střelby pro vojenské androidy? What? The Enrichment Center apologizes for the inconvenience and wishes you the best of luck. Já sním kostky, to vím, že mě nemají trefit. A tohle jako co? Že nemám líst před robota? Nadar. Jo, nemám líst před robota. Oh, ještě, že to je za sklem. Tak, teď on jak na ně. Povalíme. Jde povalit? Nejde povalit. Jde to vzít? Je, hele, jde to vzít. Hehe, hledám, polož mě. Polož mě, polož mě. Nepoledím, nepoledím. Tady si androidu jak... A, už jsem ho povalil. Tak asi povalit to jde. Ježiš, teklej. A, už je mrtvý asi. Super. Jsou vzteklý. Jo, vidíte to, to mi někdo říkal. Že prej, když jsem se podíval, tak mám nějaký boty proti pádu. No jo, fakt mám nějaký pérový boty. Super, no ty vole, to je otravný, jak to střílí. A co tady? Tak tam zkusím projít přes portál. A já stejně furt nevidím. Můžu ho přeportálovat? Oh! No, on fakt jde přeportálovat! To si děláte srandu. Tady to asi nebudu portálovat, tady to udělám takhle. No a teď co jako? No dobrý no. A co tady? Toho nemůžu přeportálovat. Ahoj. Tam to taky nemůžu přeportálovat. Tady jsou dva proti sobě. Co jako teď? Můžu za tu jednu skrčit? Hele, můžu za ní skrčit. Oh. Co mě teď trefilo? On nebo on? Hustý! Já můžu chodit se skrčený za bednou. Blbečku. Oh. Ne! On mě zabil v tom, jak jsem ho povalil. Ne, to si děláte srandu. Ale dobrý, už jim jak na to. Oh. Mě trefoval Kiri, ale. Ten z druhé strany určitě. Čekej, takhle na prostředek, tak. A tady teď tenhle ten druhý. Počkej, jak to, že mě vidíš? Lumpe. A teď mě trefuje Kerej, vole. Je, já jsem ho špatně zacpal, já jsem ho nedal na prostředek, chápu. Já musím tu bednu položit před něj. Chápu, správně, dobrý, v pohodě. No tak už mě naloaduj, hro. Ne! Ty vole, jak to mám jako udělat, když mě tady to odstřelou z obou stran? Grrr! Na to přijdu. On taky možná bude trošku boskillu a já ještě s ovládáním této hry tak lehce bojuju.
Ach, mě pojď ty příšerná... To je příšerná věc, ty vole, ten Android, fakt. A já myslel, že tohle to bude hra bez střílení jednou, tak nějaká. Ne! Ty vole! Jako really? Ne, už mě zase vidí, vole, tamhle ta věc. No když už ten jeden povalím, ty vole, tak mě zase rozjede ten druhej. Hajzlové. Ne. To zase na mě střílil tamhle ten, vole, zase teď. Aby si se nezbláznil, ty. Pobudná věc. Tak, super. Hahaha. Škaredý potvory. Ne, nestřílej na mě. Ne, už ten druhej. Tam jsem ten druhej neviděl. Sakra, ale on mě jo. To je super, ty vole, tohle ta mise, ta je skvělá. Já měl za to, že tahle hra bude jenom po přemýšlení a nebo nějakým střílení. No. Hoši, abyste se nezbláznili, vole. Tady někde byly kostky, já jsem je viděl, no jasně, jsou tady. Takový ten neomezený počet? Nepadá jich víc, sakra. Hej, můžu stavit i na sebe, když jsem dole, jo. Ne. Tam na mě vidí ta druhá věc už. Super, no. Já můžu tlačit víc kostek najednou? Jak? To není špatný. To je dobrý vědět tohle. Ne, na mě nestřelíš. Honem, vylezem. Hurá. Ještě nějakou kostičku, to tam uděláme dobře, to bude dobře, uděláme si tam takovou barikádu. A budeme se šoupat společně s tou barikádou, na to jsem přišel právě teď. Ne, umírej. To půjde. Tam mu odříznu cestu z té jedné strany. Čekajte, že se můžeme prohlídnout. No jasně, tady mu odříznu cestu, ten druhej povalím, to půjde. A je to dost o náhodě, tohle to jak pro toho, kam kouká tím směrem, tím laserem, jakoby, to je hodně o náhodě. Hmm.
Ne, ne. No tak, skrý se. Nasazuj, to víš jo, nasazuj si, co chceš ty. Na HD. Už to nebude fungovat? Že jich není neomezeně těch kostek teda. Target lost. Tak, aby na mě neviděl. Ho, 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 ho. Už na mě viděl. Teď na mě vidí tamhle ten, ne. Špatně, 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 špatně. Ne, zapomeň. A už jsem mu povalil. A teď jdeš na řadu ty, ty šmejde jeden. Tam je další ty kostýlí. A v tom průchodu je další. Kam teď? Super. Co je tam ta kamera? Jo, ta kamera taky může spadnout, jo. Jsme zaciklili právě kameru. OK. Hejda, tam je další potvora. Oh oh. Well done, Android. The jsme tady. Ty kokso, hodně dobrý level. Hodně dobrý level jako. Tohle mě bavilo. No nic, ale ten jeden level jsme dělali přes, no, nějakých 10 minutek to vypadá, že to bude. Takže já se s váma u dnešního dílu loučím, uvidíme se u dalšího dílu ze série Portál 1. Já doufám, že se vám to líbilo. Já se tady takhle uložím, abych příště věděl, kde skončit. Teda kde začít, kde jsme skončili a kde skončit, jasný. A já vám děkuju, že jste se dívali, určitě nezapomeňte čeknout můj web www.deimosgaming.cz, moje sociální sítě. Nezapomeňte dát like tady tomu videu, pokud se vám toto video líbilo a třeba ho i nazdílet někde mezi své kamarády, uděláte mi tím velkou radost. Zároveň bych vás hrozně moc rád pozval na jakýkoliv z mých streamů, stačí sledovat můj Facebook, facebook.com/deimos a tam jsou vždycky informace o streamech, většinou streamu každý den v 6:30 večer. Tak jo, to už je všechno, mějte se krásně, skládejte básně a čau čau, ahoj.